Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání. Řekněte, o které měsíce se jedná. Dvě čárky s tečkou. Římská čísla to je dvojka a měsíce, měsíce v roce, takže to je druhý měsíc v roce, to je únor. No a já mám takový dojem, že ve čtvrté třídě si nebudeme připomínat měsíce v roce, jak jdou za sebou. To si myslím, že byste měli znát. Tak já vám tady takhle pomůžu s tou tabulkou a vy zkuste ještě za pomocí té tabulky zjistit, které měsíce v roce představují tato, tyto římské číslice. Tak, udělejte si první sloupeče, potom to zkontrolujeme, chvíli si vypnete video a potom uděláme druhý sloupeček. Takže přerušte video a jedeme. Tak, poctivě jste doplnili, vzpomněli jste si, jak jdou za sebou měsíce v roce, no to by byla ostuda, kdyby ne. Tak, jdeme kontrolovat. Druhý měsíc únor, dvanáctý měsíc prosinec, čtvrtý duben. No, co to je? Sedmý. Tak jste si tady pomohli klidně tabulkou. Potom šestý, jo, sedmý červenec, šestý červen a první leden. Tak, chviličku se nám objevilo i to další. Takže to byla nápověda. Takže druhý sloupeček dejte už bez nápovědy této tabulky. Přerušili jste si video a pracujete. Tak, nyní jste si znovu pustili video a ukážeme si celkové řešení. Takže 9. měsíc v roce září, 8. srpen, 10. říjen, 3. březen, 5. měsíc v roce je květen a 11. listopad. Tak, tohle se hodně používá, tak to si myslím, že by bylo dobré si zapamatovat, kterými římskými čísly jsou, číslicemi jsou jednotlivé měsíce v roce vyjádřeny.